Takže hodnotím kanály. Joel hraje random. Pro mě je fakticky cool, umí editovat. Nevím, kolik bude, ale myslím, že se jmenuje, nevím jak. Když tak, tady to reakce pro něj, pro to. Tady má hodně věty, počkej, jak si posledujeme jedno. To je mega dobrý. Naučíš mě to, prosím. Jogo hraje radu, naučíš mě to. Koukneme se na pár shortů. Takže tohle nefunguje. Sorry. Jak tohle kanálu dává... Ne, tohle. Sorry. Jinak, dobr. Jinak je za mě 10 z 10, je to můj nejlepší kámoš. Dneska jsme hráli Roblox, takže čau.